Já mám 39 Mirka Svobodu v hatě. OK, Miro, jeď. Byl jsi za pomyslnou čárou. A Válko tady, a potřebuji tady borca, co se mnou stál u Barči. Někdo se mi ztratil, pořadatel. Kolega ho zastoupí. Já poprosím, výborně, kámoš. Dostal konečně šanci, pohlížel bariéru. No a Mira skáče, Mira se voda, pojďme si, balonu, to je krásný, hezký Miri. Já, ty jsi to měl kousek. No, já poděkuju kamarádovi tady. Představte si, dělá ze dřevem, věnoval mi krásnou místečku v Jablonce, z jablonového dřeva. Tím tomu ještě jednou děkuju. A každopádně, když se uvidíme příště, dostane dárek ode mě. No, a tady máme Mirka Svobodu, který položil figurínu a jde na Bčka. Kluci to zvládli, pořadatelé, skvěle, moc díky kluci za to. Protože tenhle ten závod by se bez vás, bez nás neudělal. Takže, pojď Miri. No a já zavolám 40. 40. se nachystá, je to poslední polský borců Rafał Berec. Rafał Berec se může nachystat a hned po něm půjde Radek Vojtášek z Gigantic. Radek Vojtášek z Gigantic, před ním borec Rafał Berec Krakova. Krakov, tak jak jsem zmínil, úžasné, krásné město, v Ostravě nebyli. A jak to se podívat, historické, krásně udržované. 37, 8, 17, 05 a soutěžící 38, 5, 0, 4, 57. Tak ten druhý čas svědčí o tom, že na bedně to bude hodně namačkaný. Tam je to všechno kolem těch 454 až 5054. Skvělé výkony dneska úžasný. Chtěl jsem ještě varovat závodníky předtím, ale to bylo ráno, teď už to asi tady nekouže. To sluníčko vám to vytáhlo, že hned ty první schody jako od pechu, kdy údajně trošku kouzali, ale teď už to asi není pravda. No a tady Mira Svoboda v hatě. Dokoluje poslední Bčko a půjde na poslední disciplínu. Silnější pan, pak už půjde ale. No, a já už půjdu napísat 40 posledního polského borce Rafała Bereze z Krakova. Rafał Berez z Krakov je napísán a hodný. Takže dobře.
jsem jako já, ale zrovna si nebyl u nás, na Rasti Beroni, na Medvědovi, tak je zvuk, příští rok.